Who? Tak si děl... No, ale dobrý, intro máme. Tak, výborně. Vítejte u mého videa i u jeho videa. Tohle to už jsme konečně kurva dodrželi, ne jako v Call of Duty Mobile. A točíme každý na svůj kanál to samý video, který stojí totálně za hovno a proto se na něj díváš. Prdě, já nemůžu si ten kulomet. Ty nepřivítáš svoje diváky? Tak to seš pěkná jo. Sračka. Držu ho. Jo, když tak čau. Redukuj on kulajdu. Jsem tady bratrem, teda blbem. Teda fotrem. Kdyby něco, hrajeme hru jménem Minimilitia, nebo jak se to... Minimilitia? Nevím, jak se to jmenuje. A je to prostě, musíte se zabít. Prostě. Je to shit fest. Jo, moje střílečka, musíte se takhle zabít, vidíte. Teď jsem třeba dal kill. Jo, jako... Teď jsme točili drive ahead, takže jsem ještě trošičku naspeedovaný. Ne, ještě ne. Nebo jako točili, ale ještě jsem ho neuploadnul, ale bude už uploadný. Musíš to uploadnout dřív než tohleto, ať to máme hezký časově po sobě, kurvo. Není, mě to sere. Kamo, jak dlouho budem hrát Minimilitiu? Minimálně 10 let. Kamo, ale jak se ti líbil můj koncert? Stalo to za hovno, děkuji za ptání. Okay. Pokud jste to nepochopili, vy někteří diváci, tak je to takový to intro, které bývá u hodně filmů třeba... U Studio Universal. Ano, sorry, já jsem se nemohl vzpomenout. Prostě taková ta muzika, bylo to i ve Sims, nek ve filmu, takže to viděl skoro. Já to nemusím říkat, že to je něco. My raketomete, já se ho nemůžu vzít. Ale já můžu. Tak se ho neber. Vezmu! Můžu to dovyžilovat. Předvedu vám, jak se drtí anály. Mně se tady... Tady nahoře, jak máte ty srdíčka a to, tak to se mě naplňuje jetpack to modrý. A tam to jsou moje životy, jo, kdyby, a já jenom, protože by to asi a došel mi jackpot. Můžete se tady krčet, vole, jak nějaký... Prčit. Krček, vole, skřeček. Skřeček. Jo. Takže, kde jsi? Bube! Co bylo? Tam se střílí, what the fuck? Bude to, že? Máš nekonečnej ten jackpot, jo, že to... Jasně, vole. Jak se hned dívá na můj telefon, vole. Pará! Padám kurva, dobře? Jak mi zase lítá, vole, radši ne. Máš nás nás. Jo, no, jo, jsem v tuhle, že fakt dobrý. Ha! A já jsem se z toho málem posral. Kolik vyhrávám? 10 minut. No. No, takže ještě mi musíš dát dvakrát. No. Aby jsem předehnul. Vždyť to nebude problém. Ne, protože já si ji schovám. To je podvod. No. Ty, kamo, hrál jsem teď s random nějakým týpkem, a on se... Kamo, on našel moje... To křoví, kde jsem já minule to. Sral, to je král. A nelítej nahoru, vole, jak sračka. Prostě letíš nahoru, vole, a myslíš, že jaký jsi šel. Jasně, granátem. No ale, myslím, že se respawnul se tak rychle, takže... Počkej, píšu. Píšu, píču. GG, jochu, vole. Good gay. A vidíte? Dokázali jsme se shodnout na tom, že tahle ta hra bude prostě kurva nerozhodně. Nana. Match over! Vidíš, vyhrál jsem. With power! Vyhrál jsem jako vždycky. 3-3 kurva. A dáme play again. Playing again? Jo. Dva nepřátelé, co se nesnášejí natolik, že spolu hrají. To je kurva špatný. Doufám, že vás minimalita a baví, je to když taková cílečka, pokud byste si to ještě furt nevšimli. Je to doslova pro děti. To nezvládne a nikdo, vole. Byste chtěli další díl, a dejte bacha. A tímhle mamlasem, tak určitě dejte like, odběr. Ty pavlásku na sosaná. A dejte tady, já nevím, dejte tady nějaký krásný počet lajků, nebudu nic říkat.
Pokud vás to bude bavit, tak vám to chvíli, mě řekněte, když mi dáte like, tak už tím, že vás to baví. You died. No a co? Jednou hru jsem vyhrál, tohle. To jsme vyhráli oba, ty vole. No ne. Byla nerozhodně 3-3. No ne. To jak seš se zrozhazený, úplně nikoho nesere, vole. No ale napsal to winner mretakos. Protože jsi ty 3 kily dal víc, vole, dřív teda. No. Ale jak to tak. No ale ty prostě neumíš podávat nebo co. Kde tě porážám? Slovác, však Slovácko se nesudí. Jo, protože bereš sniper. A dávám tě roce. Že na to nás nechávám. Vypad. Nevím absolutně kam padám, ty vole. A nevím, dochází normálně jackpot. Jsem měl ne. Nevyhnutelnej? To se tady motám, vole. A co? Tu! Já mám neoblíbený kulomet, ale tenhle je trochu lepší. Ale tam ten zní líp na můj koncert. Kam? Au! Kurv! Kámo, proč to zní tak strašně krásně, kámo? Do píč. Já jsem na sebe normálně tak hrdý, ty vole. Kurva, do píč. Co je? Jsem se odpálil granátem, co bych dělal. Že zmizela kamera, vole, jako vždycky, fakt vždycky. Naj, naj. Už to jde, jo, už jsme v pohodě, už mě zase sere kamera, vole, a pak. No, mrt. Tak mě zase zmizela kamera, vole, furt se vymlouvá, nechci to určitě dělá. Já jsem vzal brokovnici, ty vole. To prcám, vole, takový to. Jicha! Vidíš, já jsem v pohodě, ale kdybych já takhle vyhrál, tak ty. A máš aimbot, vole. Máš aimbot, vole. Jasně. Ani co? Kámo. Ve Special Forces Group furt říká, že mám aimbot. A neměl jsem, nebo aimbot, já nevím, jak se to vyslovuje. A aimbot. Že ho nemám, vole. A ty se furt říká, že ho mám, vole. Používáš granáty v každý hře. Používáš granáty, to je všechno, co umíš, vole. No a měl bych umět něco jiného? Ne, vole. Je, já mám ten blondětej granát. Jako, jestli to si všiml mého krásného skinu, jo? No, ty vole. No furt lepší než ten tvůj, vole. Páska přes nohu, co to je? Kámo, já mám šátek, vole, jsem ho dneska dostala, mám náboje kolem sebe, vole, jak Rambo, vole. Jseš Bambo? Bimbo! Tam co, vole? Už jdu. Vystřelač tě vidím. Kámo, proč máš taky do konice? Tyhle, počkej, ty máš to hovno. Kaďoch! Kaďocha ne, nechci. To je takový hovno, když se ho prostě dotknete, tak... Prostě jenom řekne. Tyhle, to mají osobně. On tam dal granát. Ty kámo, jsi taková haj... Ty jsi takový hajzl, víš o tom? Jo. Víš o tom? Počkej, co kdybych to prostě... Odpálil, vole. Já jsem nejlepší, vole. Tak pojď ty, kurva. Tak pojď, vole. Reloading! No pojď, vole. Jsou tu? Očka, já jsem spadl. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Nevím, proč chodím, vole. Yeah. Ty. You win. Mrkokos? Hm? A takový srandy? No, a jako co? Já zase nekonečně jackpot si bereme. Brm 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 brm. Nevím. Jsem na druhé straně. Světa? Ne, tak mluví, vole, tam letíš. Do prdele. Radši už stůj, vole. No, tak to jsem zvedal jako jak tohle chtěl vyřešit. Takhle. Jup. Myslím, že to teď to nevybuchne, vole. Aj, ale. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. No, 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 no. No to bude chystaný, to nevím. Já mám no ammo, kamo. Myslím si nějakou zbraň. To ne, to by bylo chtěný. Pos. Kámo, čestná hra, jo? Na chnězíc si zbraň, ale. No díky, já čekám. Jako reálně bych si mohl vzít tu pistolku, ale kámo, to máš prostě easy win na to. Já mám grand space. Ty vole. No to je plán, jdeme si prohlát kárničku. A konec. Mat hover. No ty vole, nekecej, že vyhrál Ledmink. Dobrý, teďka bychom to mohli utípnout, ať nejsme na sebe nasraní a natočíme ještě nějaký porno. Teda video samozřejmě.
Hele, bude to teda kratší epizodka, máme 10 minutek. Každý youtuber dělá 10 minutový video. Jo. A je menší, takže jo. Pokud se vám video líbilo, zanechte dislike, u mě samozřejmě. Určitě bych byl rád za like, odběr, jo, tady stavte se i na jeho kanále, ať vidíte jeho pohled. A vy se stavte na jeho kanále, ať vidíte můj pohled. Teda jeho vlastně. A to je jedno, ne? Tak u dalšího si videa. Nazar! Pohled.